Dobrý den, vážení přátelé. Když se podíváme do kalendáře, tak zjistíme, že je čtvrtek 1. července a tím pádem první den prázdnin. Takže do konce roku nám zbývá 182 dnů a dnes má svátek Jaroslava. Toto ženské křestní jméno i jeho mužský protějšek Jaroslav představují slovanská jména a vznikla ze slovanského slova jary. Význam tohoto slova je bujarý, také prudký a nebo silný. Ze stejného jména se vyvinulo i označení pro roční období. Jméno Jaroslava se tedy ze slov Jarej a Slav, tedy slavný, překládá jako slavná svojí bujarostí nebo slavná svojí silou. Přeneseně pak v pozdějším významu také jako ta, která slaví Jaro. A navrh ještě dodám, že dnes je navíc Světový den architektury. Tak si všichni oslavenci užijte, jak nejlépe umíte a teď už vytáhneme kotvy a vyplouváme. Hned na začátku si dáme něco, co zní jako z jiného světa. Mám totiž před sebou projev Franka Waltera Steinmayera, který přednesl k 80. výročí německého útoku na Sovětský svaz 22. června 1941. Poté zahájil výstavu Rozměry zločinu Sovětští váleční zajatci za druhé světové války. A bylo to v německo-ruském muzeu v Karlshorstu v Berlíně. Ten projev otiskl Berliner Zeitung. V podstatě bylo poprvé německou stranou oficiálně přiznáno barbarství, kterého se Němci dopustili na území bývalého Sovětského svazu. Je zarážející, že se nikde ve zpravodajství, alespoň pokud vím, známých tiskových agentur a zpravodajských kanálů, o tom nic neobjevil. CNN, BBC i Timesy o tom mlčí. Ovšem, to mlčení mě nějak nepřekvapuje v souvislosti s naší, spíše jejich českou televizí a dokonce i ČTK. Málo kdo asi pochopí, že se v tom Německu, ale i na světě, za posledních 80 let o tom nemluvilo. A co to mlčení způsobilo a způsobuje dodnes? Nakonec nedávno jste měli možnost se na našich vlnách seznámit s knihou Mileny Městecké. Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 45. Z té knihy jste se mohli dozvědět, že v Německu ani neexistují památníky stalagů či hlavních zajateckých táborů a spousta těch, kteří zločiny napáchali, nebyli odsouzeni a dožili v Německu svůj normální život. V oněch 27 milionech obětí jsou nejen váleční zajatci, ale i ti, kteří byli odlečeni do koncentráků a na práci do pracovních táborů po celé Evropě. I na našem území je mnoho hromadných hrobů těchto umučených. To, že se dnes němečtí politici neúčastní pětních akcí v Ruské federaci, je známo, že tak nečiní ani bývalí spojenci Sovětského svazu, je varující. Ovšem, že stejně odsouzení hodně se chovají i naši politici, je krajně odporné. Vždyť nebýt mnoha milionových obětí sovětských občanů, nebyli bychom tu dnes ani my. Z toho všeho čiší snaha o přepisování dějin, o zaměňování původců zločinů za jejich oběti a naopak. Nakonec podívejme se i na to, že se dnes vlastně neslaví ani den vítězství, respektive osvobození. Tak doufejme, že proje Franka Waltera Steinmayera u příležitosti zahájení jmenované výstavy bude prvním, ale o to významnějším krokem na cestě k poznání a spolupráci, nikoli smíření se s těmi hrůzami. Já vám teď poskytnu výtah z tohoto projevu. Od prvního dne byla německá kampaň poháněna nenávistí, antisemitismem a protibolševismu, rasovým šílenstvím proti slovanským a azijským národům Sovětského svazu. Okamžitě s postupem německých vojsk začalo vraždění židovských mužů, žen a dětí. Střelby z SD a SS a jejich pomocné síly. Stovky tisíc civilistů na Ukrajině, v Bělorusku, po balských státech a Rusku byly bombardovány, neúnavně pronásledovány a zavražděny jako partizáni. Města byla zničena, vesnice vypáleny. Na starých fotografiích ze zdevastované krajiny vyčnívají pouze ohořelé kamenné komíny. Nakonec v Sovětském svazu zemře na 27 milionů lidí. Nacionálně socialistické Německo zabilo, zavraždilo, nechalo zemřít hladem a usmrtilo nucenými pracemi na 27 milionů lidí. 14 milionů z nich byli civilisté. Nikdo v této válce neutrpěl více obětí než národy bývalého Sovětského svazu. A přesto tyto miliony nejsou tak hluboce vtisknuty v naší kolektivní paměti. Jak vyžaduje jejich utrpení a naše odpovědnost. Celá evropská část Sovětského svazu, celé regiony dnešní Ukrajiny a Běloruska měly být cituji z příkazů očištěny a připraveny na německou kolonizaci. Města s miliony obyvatel, jako Leningrad, dnešní Petrohrad, Moskva nebo Kiev, měla být srovnána se zemí. Zůstaly masové hroby, bratrské hroby, jak se říká v běloruských, ukrajinských a ruských krajinách. Každá válka přináší devastaci, smrt a utrpení, ale tato válka byla jiná byla německým barbarstvím. Stálo to miliony životů, zdevastovalo to kontinent a výsledkem bylo rozdělení světa na celá desetiletí. Válka, kterou fond Moltke vyhlásil, zanechala za sebou všechny lidské rozměry, ale byli to lidé, kteří to vymysleli a provedli. Byli to němci. A němečtí generálové neodporovali Hitlerovu záměru učinit z Wehrmachtu vykonavatele tohoto zločinu. Nepracující váleční zajatci musí umřít hlady. To nařídil vrchní velitel německé armády v listopadu 1941. Na výstavě, kterou zde dnes otevíráme, můžete vidět zdánlivě neškodné fotografie. Ukazují stovky stromů stoupajících k nebi. Když se podíváte blíže, uvidíte, jsou to stromy bez listí, bez větví, bez kůry. Sovětští váleční zajaci, je holýma rukama oškrábali, aby neumřeli hladem. Fotografie nám dává přesnou představu o hrůze těchto távorů, pochází ze zámku Holteštu Kembrok ve východním Westfálsku. Také místo těchto zločinů, jen ne tak daleko na východ, ani ne hodinu daleko od mého rodného města, z místa, kde jsem vyrostl, a kde jsem se během školních dnů nic nedověděl o tom, co se tam méně než před dvěmi desetiletími dříve stalo. Není nic jiného než zázrak, že po tom všem, co se stalo, jsou dnes Němci v Bělorusku, na Ukrajině nebo v Rusku, zejména na těchto místech, vítáni s pohostiností, že jsou vítáni, že se setkávají s vřelým srdcem. Jsem přesvědčen: historie se nesmí stát zbraní. Pamatujme na budoucnost. A s pohledem dopředu, s jasným a hlasitým výkřikem Už nikdy taková válka vím, že toto sdílím s mnoha a mnoha lidmi v Polsku a po balských státech, na Ukrajině, v Bělorusku a v Rusku, ve všech nástupnických státech Sovětského svazu. Dnes adresuji své slovo vám, občanům všech zemí, které utepěly německou vyhlazovací válkou. Díváme se na jejich odvahu a odhodlání. Milionům, kteří společně s americkými, britskými a francouzskými spojenci a mnoha dalšími přišli o život za osvobození od nacistické tyranie ukazují svou hlubokou úctu k jejich boji proti, jak píše Jehuda Bauer, nejhoršímu režimu, jaký kdy spustošil tuto planetu. Skláním se nad ukrajinskými, běloruskými a ruskými oběťmi, všemi oběťmi na území bývalého sovětského svazu. U války, respektive zbraňových systémů, ještě zůstaneme. Prostřednictvím Rustratu a komentátora Alexandra Vladimirova se podíváme na ruské zbraňové systémy, konkrétně hypersonické zbraně. Hypersonické zbraně jsou hlavním nástrojem k zajištění ruské národní bezpečnosti na námořních hranicích a k ukončení západní nadvlády na moři. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg vyzval Rusko, Čínu a Spojené státy a další přední světové mocnosti, aby vyvinuli režimy pro kontrolu nových typů zbraní, včetně hypersonických a autonomních systémů. Generální tajemník na to potvrdil dostupnost tohoto návrhu 15. června 2021 během internetového briefingu. Musíme také v určité fázi začít uvažovat o otázce, jak vykonávat kontrolu nad zbraněmi týkající se nových destruktivních technologií, hypersonických zbraní nebo umělé inteligence, a nebo autonomních systémů, zdůraznil Jens Stoltenberg. Podle generálního tajemníka NATO, když vidíte zásadní změny v technologiích používaných ve vojenské oblasti, Chápete, že se musíte vypořádat s otázkou, jak uzavřít smysluplné dohody v oblasti kontroly zbraní zaměřené na tyto nové zbraněvé systémy. Je zcela zřejmé, že takový zájem, zejména o hypersonické zbraně, je způsoben spožděním Severoatlantické aliance v této oblasti, především proti Rusku a dokonce i Číně. V tomto případě lze pozorovat obvyklou taktiku kolektivního západu. Dojde-li v jakémkoliv směru ke spožděním, jsou okamžitě navrženy vyjednávací a kontrolní postupy, aby se zabránilo druhé straně získat významné výhody. Do jaké míry však Rusko potřebuje hypersonický režim kontroly zbraní? Vzhledem k vedoucímu postavení naší země v této věci to Moskva nepotřebuje. Země na to dosud nemají v provozu hypersonické zbraněvé systémy. Ukazuje se, že byla navržena dohoda o kontrole nadzvukových zbraní Ruska a Číny. A proč to Moskva a Peking potřebují? Toto je první teze. Druhou tezí je, že hypersonické zbraně jsou hlavním nástrojem k zajištění ruské národní bezpečnosti na námořních hranicích. Jsou to naše nadzvukové systémy které umožňují vyrovnat dominanci západu na moři. První nepříjemný zvon pro americké námořní síly a i jejich spojence zazněl 1. prosince 2017, kdy nad experimentální bojovou službou převzali hypersonické ze vzduchu vypuštěné raketové systémy KH-47M2 Dager, tedy Dika. Rozsah ničení z tohoto nosiče, který je ve formě stíhacího MiG-31K, dosahuje 2000 km a maximální rychlost střely je 10 až 12 mach. Modernizovaná verze bombardéru dlouhého doletu TU-22M3 TU-22M3M je také považována za slibný nosič tohoto raketového systému. A pokud MiG-31K nese pouze jednu raketu Dager, pak bude TU-22M3M schopen přijmout čtyři takové střely. V tomto případě se dosah destrukce díky u TU-22M3M odhaduje na 3000 km. Je třeba mít na paměti, že Dager je letecká verze pozemního komplexu Iskander M, Kromě toho, kromě obvyklých, existuje také jaderná hlavice s kapacitou asi 50 kilotun. Je třeba zaznamenat další ruskou raketu. Protilodní řízenou střelu KH-32. Do služby vstoupila v roce 2016. Tato zbraně nepatří k nadzvukovým, ale její vlastnosti jsou jí blízké. Maximální rychlost letu se blíží Mach 5. Dosah ničení KH-32 dosahuje asi tisíce kilometrů. Raketa se v hlavním letu pohybuje ve výšce 40 km a v závěrečné fázi zaútočí na cíl s termým sestupem. Americké systémy protiraketové obrany jsou proti KH-32 absolutně bezmocné, Rychlost rakety SM6 je pouze 800 metrů za sekundu a radary těchto systémů protiraketové obrany nezachytí objekty zorném úhlu přímo nad nimi. Podle odborníků stačí tři zásahy raketami X-32 ke zničení jakékoliv americké letadlové lodě. Jeden bombarder TU-22M3M dlouhého doletu může nést až tři rakety X-32. Je třeba mít na paměti, že u X-32 existuje hlavice jak v konvenčním, tak v jaderném provedení. V roce 2022 by ruské námořnictvo mělo obdržet hypersonickou řízenou střelu Zirkon s doletem asi 1000 km. Jeho maximální rychlost letu je 8 až 9 mach bude nasazena na pozemních lodích i ponorkách. Jeden zásah střelou Zirkon stačí k vyřazení jakékoliv velké povrchové lodi, včetně letadlové. Podle odborníků může hypersonická raketa Zirkon kvůli obrovské kinetické energii způsobit vážné poškození lodi dokonce i s inertní hlavicí. Kontrola nad hypersonickými zbraněmi tedy pro Rusko není zisková, Protože tyto zbraňové systémy umožňují kompenzovat nadřazenost západu v námořních silách. A s přijetím dostatečného množství hypersonických řízených střel Zirkon v ruském námořnictvu bude odstraněna dominance Spojených států a jejich spojenců na moři. A teď je na řadě Jan Campbell a jeho komentář po návštěvě u jezera. Neuplyne den ani hodina, aby jeden se nepřestal divit, co vše se může stát, co se děje a bude ještě dít v blízkém a dalekém sousedství České kotliny. Proto dostávám dotazy a nemohu pokračovat v odchodu z českého veřejného prostoru do domácího vězení podobně, jako odešli v Minsku Protasevič a Sapěhová. Ty, prosím o omluvu v případě, že jsem nenapsal správně jejich jména. Jejich propuštění do domácího vězení stělesňuje nejhorší obavy EU, České vlády a Tichanovské, podobně jako návštěva Tornáda na jihu Moravy. To společně s COVID-19 a jeho soukmenovci radí názorněji než vlády, že máme sedět doma, vážit si domova a spořit na horší časy. Ty se přiblížují rychle. Protože žádný plán neviditelné ruky trhu, moci a mocné a mocně skorumpované vědy v poslední době nevychází. Proto každá koruna a každá ruka se hodí. Proto se nejenom britské námořnictvo mělo lépe držet dál od ruského Krymu a zastavit provokace v Černé moři. V opačném případě se britským a NATO námořníkům a jejich kapitánům může stát, že se stanou potravou pro ryby a jejich torpedoborce zájmem potápěčů. Samozřejmě je mi líto nejen britských námořníků, slouhu HM a vojenských velitelů a politiků dobrodruhů všech národností a druhů. To ale nemění nic na skutečnosti, že i při provokování na moři je nejúčinnější obranou použití ručních pálných zbraní. Ty jsou k dispozici na palubě jakéhokoliv vojenského plavidla. Psychologický účinek střelby na posádku lodě ve třelce je kolosální, mnohem silnější, než vydávat varování po rádiu a telefonu a doprovázet je schozením několika bomb k ukázání cesty k opuštění hraničního pásma. Přestože bomb a raket je všude příliš mnoho, podobně jako varování, Palba z kulometu velkého kalibru by dokázala přesvědčivě připravenost pohraniční služby použít smetící zbraně v případě odmítnutí uposlechnout. Lidé, včetně vycvičených žoldnéřů, pochopí, že když na něj již střílejí, tak to není legrace. Varování s varovnou palbou může i dobře placený žoldnéř pochybnit, zda na něj budou opravdu střílet, z mého pohledu na věc, protože střeba z kulometru na Defender by ho nepotopila. Rozbila možná nějaké to okno, poškodila plech a poslala posádku torpédoborce na několik minut do domácího vězení. Málo kdo z nás chce se dívat na svět zhora a z daleka. Tak nějak to asi dělají posádky UFO. Zpráva z Pentagonu o neidentifikovatelných vzdušných jevech, populárně známých jako UFO, vyvolává více otázek, než dává odpovědí, i když prý neexistují žádné náznaky existence mimozemšťanů. Šéf agentury, která takové je vyskoumala, je přesto přesvědčen, že viděl technologii budoucnosti v práci. Vřele doporučuji seznámit se s předběžnou a veřejně dostupnou zprávou z 25. června 2021 Úřadu ředitele Národní spravodajské služby. Jedná se o reakci na ustanovení senátní zprávy 116 pomlčka 233, doprovázející zákon o povolení spravodajských služeb, že DNI po konzultaci s ministerstvem obrany předloží spravodajské vyhodnocení ohrožení neidentifikovatelnými leteckými jevy, včetně pokroku kterého v porozumění této hrozbě dosáhla pracovní skupina ministerstva obrany pro neidentifikovatelné vzdušné jevy. Identifikovatelné jevy s identifikovanou technologií budoucnosti za to hlásí Brusel. Velké státy Evropské unie, Německo a Francie Umožnili státům terpaslíkům, především pobaltským, vnucovat svým chlebodárcům proti ruskou politiku, sankce a strach z blízkého setkání s prezidentem Putinem a jeho pohledu do očí a duše. Deset geopolitických terpaslíků zablokovalo iniciativu na summit s Moskvou a diktují dnes Evropské komisi agendu v oblasti vztahu s Kremlem. Podobně je tomu s českými politickými trapaslíky. Ti se snaží prosadit omluvu a finanční kompenzaci Ruské federace, aby mohlo dojít k jednání o zlepšení vztahu mezi Českou republikou a Ruskou federací. Udivující směs naivity, neprofesionality, hlouposti a arogance bude proto i nadále růst ve stínu slunce, COVID-19 a voleb před dveřmi. Připomínám proto bez propagandistického úmyslu, že držet Paříž, Řím a Berlín rukojmými na pozicích Talinu, Bukurešti, Prahy nebo Vilniusu bude krátkodobé s o to větším trestem. Ten přinesou výsledky bilaterálních jednání Německa, Francie a Itálie s Ruskou federací, ignorování vstřícnosti prezidenta Putina – srozumitelně formulované v příspěvku Vstřícnost podle Vladimíra Putina, Zbigněk Petráček ze 24. června 2021 v Lidových novinách a konec pokusu realizovat úkol formovaný představiteli EU návrhy na podporu ruské občanské společnosti a vypracovat koncepci nových sankcí za škodlivé aktivity Moskvy. Úkol má řešit veterán a vedoucí evropské diplomacie Joseph Borrell. Na dobu a způsob vykonání trestu nebude on ani my mít vliv. Hezky česky podobné situace v minulosti formuloval jeden český expremiér. Es kommt die Zeit. Ano, die Zeit kommt. Čas změn přichází i pro ruský triumvirát. Ministerstvo financí, centrální banku a spořitelnu. Siluanov vydává dluhy, nabíjuli natiskne peníze a grev hromadí státní dluhopisy a získává zaručený příjem. Toto je velmi výnosné schéma pro ty, kdo se na tom podílejí. A bude ještě výnosnější po nedávném zavedení vlastního ruského platebního systému. Ten se v tomto týdnu bez českého mediálního doprovodu oddělil od západního SWIFT. SWIFT to je rychle, Kreml bude moci konat a nabízet překvapení doma i v zahraničí. V Kremlu totiž vědí, že situace se stává každý den méně bezpečnou. To dovoluje například zrušení rozpočtového směru tak, aby hotovost, a zisk šli na rozvoj země a do udržení bojeschopnosti, protože nikdo neví, kdy přijde konec boje a zda bude se slzami pro přeživší nebo bez nich pro všechny. Čas změn přichází i pro běloruského prezidenta Lukašenko. Protože zvládl Bruselem a Washingtonem plánovanou revoluci požehnanou Vatikánem, dnes ví bez boží pomoci, že vlk s červenou čepičkou je lepší, než prolhaný britský minister typu Matthew Hancock nebo jakýkoliv evropský. Dnes Lukašenko ví, že pro jeho zemi je mnohem lepší akceptovat integraci s Ruskou federací, než se stát samostatným státem sám od sebe. Takovým státem a vzorem je Ukrajina. Té a její samostatnosti není opravdu co závidět při představě, že čelí předem prohrané bitvě s Čínou ve věci nezákonného znárodnění společnosti Sič s povinností vrátit několik miliard dolarů, ukončení dodávek vakcíny proti COVID-19 a neochotě dobrovolně vzdát se snu o členství v NATO. Proto o něm byla s pravděpodobností hraničící s jistotou krátká zmínka během návštěvy prezidentů Spojených států a Ruské federace – u Ženevského jezera 16. března 2021. O čem všem na břehu jezera se mluvilo, nevím. Pokud jsem dobře viděl obrázky a cítil bez vlivu COVID-19, tak politický svět byl zvědavý a těšil se na akci, přestože nikdo opravdu nevěděl proč. Existovalo mnoho verzí, ale všechny odporovaly realitě. Proč? protože loutkovodiči prezidenta Bajdna nemají v úmyslu ruskému prezidentovi a ruské vládě dělat žádné ústupky. A pokud ano, pak pouze tam, kde mají nulový zájem nebo kde chtějí a mají možnost podvádět. Již proto nikdo z nás obyčejných občanů nezjistí, co se ve vile na břehu jezera odehrálo, proč se tam vůbec prezidenti sešli a zda nešlo dokonce pouze o pokus dostat prezidenta Putina do situace, ve které bude možné prověřit, zda se bojí nebo ne. Co tím mám na mysli? Nelze totiž vyloučit, že američtí loutkovodiči zpočátku nepočítali s přijetím nabídky v Moskvě, poté s rozhodnutím se se ve Švýcarsku, které je sice bezpečnější než mnohé státy Evropy, ale stejně pod kontrolou amerických speciálních služeb a v neposlední řadě možná nepočítali s tím, že by vyhlášený světový nepřítel jedna opustil své medvědí doupě v Rusku jako originál a nocoval mimo své doupě. Ruská strana musela vzít na zřetel takové kategorie, jako je msta nebo pomsta, včetně zabití prezidenta pomocí tajných služeb. Nejnovějších metod a technologií, potenciální informační kampaň po odmítnutí americké nabídky proti prezidentovi v předvolební a krizové době, a v neposlední řadě i neprokazatelné tvrzení, že když se někdo bojí, musí mít důvod, proč se bát. Putin to vyřešil příkladně a jednoduše. Přiletěl těsně před zahájením setkání. Prokázal důvěru Švýcarům tím, že pil minerálku z lahve se švýcarským obalem oproti Bajdnovi, který pil skrýmku a svoji americkou vodu z plastové láhve. Putin provedl jako první tiskovou konferenci v přítomnosti všech akreditovaných novinářů. Na ní řekl své a odletěl jako první do svého doupě. Nechal amerického prezidenta říkat, co je mu dovoleno, nebo co je schopen říci v nepřítomnosti konkurenta a pouze svým novinářům. Ti museli odevzdat své otázky předem. Nikdo neví, zda toto aranžma představovalo výsledek strachu Bidena ze společné konference, jak to někteří komentátoři interpretovali, nebo požadavek Putina. Možnost msty, včetně atentátu na prezidenta Putina, a tím předčasné změny vlády v Ruské federaci byla v rámci struktury realizovaného programu minimální. Riziko kontrolovatelné a tím i řiditelné. Výhercem jednání bez ohledu na to, o čem prezidenti jednali a na čem se dohodli, je Putin. S ohledem na nenávist západu k Putinovi, srovnání historie vražd a atentátů organizovaných západem a Ruskem, a neodvolatelně krátící se čas k dosažení bodu nenávratu v boji hodnot o nový světový řád nelze vyloučit přijatou nabídku Spojených států a následnou nabídku evropských loutek vedených Spojenými státy a představeným párem Macron a Merkel k jednání s Putinem jako jeden z pokusů vytvořit situaci dovolující odstranit nenáviděného protivníka za každou cenu. Z tohoto pohledu na věc evropští geopolitiční terpaslíci, kteří zabránili přijetí rozhodnutí o samitu EU s Putinem, nechtěně zachránili Evropskou unii, diplomaci a protokol, prodloužili nám život, dali nedisciplinovaným spoluobčanům možnost návštěv jezer a moří a diplomatům možnost a čas k hledání odpovědi na reakce na předem zmíněnou vstřícnost. Podle Vladimíra Putina. A teď pozor, přátelé! Volby se blíží a tak máme možnost vidět, jak na světlo boží lezou další veleduchové doby. Doba hojnosti a rozhazování skončila, říká kandidát na ministra financí. A důchodcům chce dát vybrat. Bilion korun pro českou ekonomiku, vyrovnaný rozpočet, to vše bez zvyšování daní. Plán Věslava Michalika, bývalého bankéře, starosty Dolních Břežan a kandidáta starostů a pirátů na ministra financí. Tvrdí, že je to reálné. Klíčové přitom je mít odvahu zastavit růst výdajů, hledat úspory a zároveň investicemi podpořit transformaci ekonomiky. Takže bankéř. Hmm, hmm. A ještě k tomu nějaké německé banky. Co dodat? To, co bankéři umí, jsme tu viděli už mnohokrát. Jeden z prvních byl nějaký Salzman z Komerční banky. Ale co takový bankéři z banky Bohemia, IPB, Agrobanky? Moravia banky, Union banky, mám pokračovat? Snad ani ne. A navíc tenhle Michalik je zastánce eura, respektive ERM, což je de facto předstupeň toho eurového maléru. Doba hojnosti skončila, říká. Tak si to schrňme. Za klauze jsme si museli utahovat opasky, abychom se odrazili od jedna. Asi tak 15 let. Koruna šla dolů zásluhou centrální banky už jen proto, aby zahraniční firmy, tím je myšleno ty, které tady za půl darma všechno skoupily, platili zdejším zaměstnancům tak čtvrtinu toho, co doma. Pak přišel Kalousek a začal šetřit. Jednou nezvýšil důchody vůbec, a pak dvakrát razantně přidal, Tuším, že cirka po 40 korunách. No a teď přichází Michalik a znovu chce utáhnout črouby. Veškerý majetek státu je rozprodán, včetně vody a dneska už i půdy a až na pár výjimek i lesů. Domácnosti pejdluží 3 biliony. Stát dluží 3 biliony. Sakra, kde všechny ty peníze jsou a komu to vlastně dluží a kde ten, co mu to dluží, ty balíky peněz vzal. Chystají na nás daň z nemovitosti, která by, kdyby byla realizována, vytáhla z lidí víc peněz, než když si měnová reforma s památným převodem úspor 1 k 50. A nejodpornější na tom všem je to, že ti arrogantní psychopati, co nám vládnou, Nás připravují na další utahování opasků, protože doba hojnosti skončila, jako by to celé byla naše vina. Nakonec to ale naše vina je, my jsme je zvolili. Ale abych tomu Michalíkovi nekřivdil, je to lidumil. Dá důchodcům vybrat. Takže, milí důchodci, máte na vybranou. Pokud nebudete chtít živořit, tak budete makat, dokud to s váma nesekne tak se dá jednoduše do češtiny přeložit ta jeho krasomluva. Přežít to jeho tři čtvrtě hodinové pindání, doprovázené nonverbální hrou rukou, to vyžadovalo nadlidské úsilí. Hold stanař, říznutý piráty, zachraň se kdo můžeš, takže závěrem děkuji, nechci. Co dál? Že svět není normální, O tom vypovídá následující zpráva. V neděli, poprvé v historii soutěže Miss Nevada USA, získala korunku krásy transgender žena, 27-letá Kataluna Enriquezová, která bude na konci listopadu bojovat o titul Miss USA. Jedna věc, která je pro mě důležitá, je inkluze, rozmanitost a reprezentace. To je něco, v čem jsem vyrůstala a stále to v dnešním světě chybí, řekla krátce po získání titulu. Dnes jsem pyšná, transgender žena barevné pleti, dodala. 27-letá modelka se na nedělní soutěži, která se konala v Los Angeleském hotelu, předvedla v šatech, který si sama navrhla a vytvořila. Neměla jsem vždy peníze a pro ženy je těžké najít čaty, které by odpovídaly jejich tělům, podotkla nová Miss Nevada. Enriquezová se účastnila transgender soutěží už v roce 2016, kdy pracovala jako modelka. V loni se také účastnila cisgender soutěže krásy. Kdybyste nevěděli, co je to cisgender, tak to je označení respektive adjektivum, tedy přídavné jméno, označující lidi, jejíž genderová identita odpovídá pohlaví, které jim bylo určeno při narození. Jde oprotiklad k termínu transgender. A tahle krasavice inteligentní ještě dodala. Chtěla jsem se podělit o svůj příběh a ukázat, že jsem něco víc než jen tělo. Tady se služí dodat, že v roce 2020 se do historie soutěže krásy zapsala i 26-letá modelka Ariel Kejlová. Stala se totiž první transgender ženou, která získala titul Miss Intercontinental Nový Zéland. Kailová se původně narodila jako Andrew do tradiční azijské rodiny na Filipínách. A v roce 2017 se rozhodla pro definitivní změnu. O korunku krásy Miss Universe v roce 2018 také usilovala španělka Angela Ponceová, 27-letá transgender modelka, která se do španělské historie zapsala tím, že se jako první z LGBT plus komunity stala španělskou Miss Universe v roce 2014 podstoupila operaci pohlaví a o rok později zkoušela štěstí v soutěži krásy. A pak se divte, že normální chlapy se ženským vyhejbají nejen kvůli harašení, ale i proto, že Bůh ví, na co by v soukromí v intimních chvílích narazili. A aby toho nebylo málo, tak součástí novozélandského týmu spěračů na Olympijských hrách v Tokiu bude i transgender účastnice Lauren Hubbardová. Vzpěračka Hubbardová se stala první transgender ženou, která si zajistila místo na letních Olympijských hrách v Tokiu. Novozélandianka bude reprezentovat svoji zemi v kategorii do 87 kg. Jsem vděčná za podporu, kterou mi poskytlo tolik novozélandianů, uvedla Hubardová v pondělním prohlášení novozélandského olympijského výboru. Panečku, to je fair play. Přešitej chlap bude soutěžit s ženskýma. Šílenství dosahuje vrcholu. A že s tím začínají vespírání mě ani nepřekvapuje. Tam dopuje každý, kdo může nějakou bobuli spolknout a pokud ne, tak mu to píchnou. Jen si vzpomeňte na skandinávské lyžaře, kteří měli všichni záduchu a museli zobat to, co u jiných bylo označeno za doping. Je poněkud zvláštní, že se nehlásí do soutěží třeba v gymnastice. Už vidím, jak ta transgender cvičí se stuhou. Ale to se jim holkám asi nechce, co? Namísto toho se hrnout do disciplín, ve které je fyzický rozdíl mezi mužem a ženou zřejmý. A odpůrci musí svůj nesouhlas šeptat, a navíc povinně tvrdit, že ta myšlenka je skvělá a že ji velmi podporují, nebo se bojí, že by byli ukamenováni. Jenže díky tomu, jak se svět vyvíjí, ukamenováni stejně budou jenže menšími kameny. Všemožné feministické organizace vyžvávají, že ženy se přece ve všem vyrovnají mužům, že mohou bez problémů vykonávat mužská zaměstnání a tak dále a tak podobně. Pak tedy nechápu, proč se to ve sportu dělí na muže a ženy. Z tohoto pohledu v rámci vyváženosti navrhuji, aby v rugby byly povinně zavedeny kvóty a do mužstev byly zařazeny ženy, pro začátek tři, a později by se jejich počet postupně zvyšoval. Tak jen na závěr. Je mi skutečně líto sportovkyni, které se poctivě připravují, aby pak byly nuceny soutěžit s takovým přešitým chlapem. A je celkem fuk, v jaké disciplíně to bude. Ale jednu výhodu, alespoň pro mě, to má. Ušetřím spoustu času. Díky těm šaškům, co začaly poklekávat před utkáním, už nekoukám na fotbal. A teď? Teď už nebudu sledovat ani olympijské hry. A máme tu poslední příspěvek. Kdybych si četl v dikobrazu blahé paměti, asi bych se nebavil lépe. Parlamentní listy přinesly včera článek pod titulkem Použitelnost nízká posudek diplomové práce předsedkyně Topky. Posaďte se a nadechněte. U oponentky prošla s velkými výhradami. Na škále A až F mnohdy dostala E, a to i v klíčových parametrech. Seznamte se s diplomovou prací předsedkyně TOP 09 Markéty Pekarové Adamové. Politička předběhla dobu, a již v roce 2011 se zabývala problematikou diverzity na pracovišti, tedy tématem, které se dnes skloňuje stále častěji. Pekarová Adamová například analyzovala pracovní inzeráty na vrcholné manažerské pozice a zjistila, že nejsou nakloněny ženám. Byly totiž psány většinou v mužském rodě a neumožňovali budoucím top manažerům práci z domova. Stejně tak požadované vlastnosti uchazeče byly firmami formulovány v mužském rodě, což prý potenciální zájemkyně odrazuje. Došlo i na kvóty podle pohlaví nebo na změnu tradičního pojetí rodiny. Po minulých parlamentních volbách se hodnotily diplomové práce několika politiků, což vedlo mimo jiné k rezignaci tehdejší ministerně spravedlnosti Tatiany Malé, či ministra práce a sociálních věcí Petra Krčála. Malá je se svými 13 dny v žebříčku nejkratší dobu sloužících ministrů na druhém místě za Karolínou Pík, která v roce 2012 osm dní bděla nad rezortem obrany. Krčál je v tomto nelichotivém žebříčku čtvrtý za Helenou Třeštíkovou, která 17 dní spravovala kulturu. Pro zajímavost, na pátém místě je ex zdravotnictví Roman Primula. Práce Pekarové Adamové plagiátem dle všeho není, zajímavá je však z jiných důvodů. Pekarová Adamová se totiž věnovala tématu, které je vysoce aktuální dodnes, ba s dobou na naléhavosti spíše roste. Již v roce 2011 si budoucí předsedkyně Top 09 vzala za cíl popsat problematiku tzv. diversity managementu neboli souboru nástrojů, které mohou firmy využívat k tomu, aby různé odlišnosti a neobvyklosti u svých zaměstnanců přetavili ve výhody. Může jít o cílený boj proti diskriminaci menšin na pracovišti, spojený se snahou o respektování kulturní či sexuální orientace či rasové nebo náboženské odlišnosti. Jak Pekarová Adamová píše již v úvodu své diplomové práce, diversity management je v globalizované ekonomice nepřehlédnutelným trendem. Politička se původně ve své diplomové práci chtěla ohledně znalostí z oblasti diversity managementu obrátit na pracovníky velké stavební firmy, ovšem nepochodila. Jak píše – Oproti zadání diplomové práce bylo nakonec upuštěno od dotazníkového šetření se zaměřením na střední management firmy Skanska AS z důvodu nízké ochoty cílové skupiny zapojit se do výzkumu. Takový neúspěch může být při vyhotovování závěrečné práce velkou překážkou, o čem svědčí i poznámka oponentky diplomové práce. Ta ve svém posudku Pekarové Adamové vytýká mimo jiné absenci dotazníků v příloze diplomové práce, ale také to, že cílová skupina vlastně nebyla řádně vymezena. Využitelnost v praxi nízká. Posudky vedoucího a oponenta diplomové práce se ve velké míře rozcházejí, zatímco vedoucí ohodnotil práci Pekarové Adamové na škále A až F známkou B, tedy velmi dobře, oponentka byla podstatně kritičtější. Práce si podle ní zasloužila stupeň D, tedy uspokojivé. Liší se i hodnocení klíčových parametrů. Vedoucí práce Iva Bursová hodnotí adekvátnost použitých metod známkou B, zatímco oponentka Monika Barton zde Pekarové Adamové uděluje druhou nejhorší známku E. Výhrady panovaly i ohledně vyváženosti teoretické a praktické části práce. Zde se vedoucí rozhodla pro průměrnou známku C, oponentka pak zvolila opět velmi kritické E. Stejnou známkou E pak oponentka hodnotí i klíčové charakteristiky, tedy dosažené výsledky práce, její odborný přínos a možnost využití výstupů v praxi. Oponentka dále ve svém posudku píše, že zvolené téma je sice velmi zajímavé, ale také nesmírně široké. Cíl proto již od začátku označovala kulantně za ambiciózní. Oponentka také vyčítá Pekarové Adamové povrchnost ve zpracování tématu. Pekarová Adamová se v rámci práce rozhodla věnovat následujícím třem odlišnostem – genderu, zdravotnímu stavu a věku – sama si vyhodnotila, že tato tři kritéria budou u zaměstnanců stavební firmy Skanska těmi klíčovými. Na téma genderu Pekarová Adamová v práci na straně 23 píše Prvním krokem k diverzitě na základě genderu může být genderový audit. Genderový audit zajistí zpětnou vazbu od zaměstnanců, identifikuje komunikační a procesní bariéry kvůli nímž může organizace přicházet o kvalitní lidi a také prostředky spojené s přijímáním těchto lidí. Pekarová Adamová se věnuje i problematice přijímání žen. Překážkou pro ženy může být podle ní už samotná forma, jakou je napsán inzerát pracovní pozice. Pekarová Adamová proto v roce 2011 provedla analýzu pracovních pozic na portálu Jobs.cz, aby identifikovala výše zmíněné překážky, které ženám komplikují získání nových pracovních pozic. Proskoumala sto inzerátů z kategorie vrcholový management a zjistila, že z nich pouze 830 bylo formulováno genderově neutrálně nebo ve variantách ženských i mužských, to znamená nebyl použit pouze název pozice v mužském respektive ženském rodě. Dále Pekarová Adamová uvádí, že zbylých 62 pozic použilo pouze jeden rod, nejčastěji kolega, uchazeč či kandidát. Pekarová Adamová zmiňuje, že v jednom případě byla inzerovaná pozice označena v ženském rodě. Dalším problémem jsou zaměstnanecké benefity. Pekarové Adamové by se líbily benefity, jako je flexibilní pracovní doba, možnost práce z domova nebo pomoc jeslemi a školkou. Z analyzovaných pozic ale pouze devět inzerovalo flexibilní pracovní dobu a práci z domova žádná z vrcholných manažerských pozic k velkému zklamání političky nenabízela. Pekarová Adamová se odvolává i na výsledky dřívějšího zahraničního výzkumu, podle kterého použití mužských adjektiv při zdůraznění požadovaných vlastností uchazeče například analytický, soutěživý nebo ambiciózní, vede k tomu, že ženy takové pozice podvědomně odmítají. Pikarová Adamová také uvádí, že v případě administrativních pozic je praxe opačná a jsou uváděny v ženské podobě. Často si už podle formy a obsahu inzerce uchazeč utváří dojem o firmě a zvláště ženy, uchazečky o zaměstnání, mohou vyhodnotit nerovnoceně napsané inzeráty jako známku neinkluzivní firmní kultury, píše Pekarová Adamová. Firma se tak podle ní ochuzuje o možnost výběru z většího množství talentovaných zaměstnanců. Dále Pekarová Adamová cituje vlastní zkušenost přijímacích pohovorů a z v personální agentuře. Firmy podle ní v rozporu s antidiskriminačním zákonem zjišťovaly, zda se ženská uchazečka opozici chystá otěhotnět. Do kritérií pro přijetí uchazeče je prý často řazen i jeho vzhled, věk nebo pohlaví. Jako proces vedoucí k vyššímu zastoupení žen v podnicích vidí Pekarová Adamová zavedení speciálních vzdělávacích programů, které by střednímu a top managementu poskytly informace z oblasti diverzity. K nápravě nelichotivého stavu by pak mohly vést například programy individuální podpory talentovaným ženám ve formě coachingu, speciální systematické vzdělávání žen, ale i vzdělávání manažerů mužů, kteří se díky tomu dozvědí, jaké přínosy pro firmu zaměstnání většího počtu žen a větší zastoupení žen v manažerských pozicích může mít. Píše Pekarová Adamová na straně 25. Ve zhrnutí výše zmíněného pak Pekarová Adamová identifikuje některá opatření, která jsou efektivní pro zvýšení diverzity v rámci všech cílových skupin. Patří sem například zavádění flexibilních a alternativních pracovních úvazků, podpora inkluzivní firmní kultury nebo personální procesy postavené na nediskriminaci. Tyto tři oblasti sami o sobě jsou dostatečným základem pro úspěšnou implementaci diverzity managementu ve firmách. Jakoli snadné se tyto kroky zdají být, jedná se o poměrně náročný proces, s nímž je spojeno mnoho překážek a časová investice je nezanedbatelná. Předpokladem je podpora top managementu a provedení nutných změn v personálních procesech ochota středního managementu přijmout strategii za vlastní a postupovat v každodenním řízení pracovních skupin a týmů dle pravidel diverzity managementu. Schrnuje ve své práci Pekarová Adamová. Jak parlamentním listům potvrdil zdroj, nebylo snadné se k diplomové práci Pekarové Adamové dostat. Online verzi nenašel a tak se obrátil na školu. Po střícném zásahu některých pracovníků ČVUT se nakonec dostal k fyzické kopii závěrečné práce. Parlamentní listy hodlají podrobně proskoumat i závěrečné práce ostatních politických lídrů. Člověk jen může konstatovat, že v této zemi je opravdu, ale opravdu, jak by pravil klasik, zrůdný systém vysokých škol. Asi nebudu sám, kdo se chytá za hlavu, když vidí, za co se dnes dá získat titul Ink. Vůbec se nedivím, že v té skansce s ní vyrazili dveře. Ono to s tím stavěním u nás vůbec za moc nestojí a dovolit takové myslitelce stekat rypák do firmy, to už by to mohli rovnou zavřít. To opravdu bez těhle blábolilů naše země nebude technicky i společensky růst. Samozřejmě, že bude růst i bez těhle pitomostí a svérázných představ. Ovšem běda, když se někdo s těmi bludy dostane do politiky, což se u paní Adamové vrchovatě potvrzuje. Její vystupování k čemukoliv nic užitečného nepřináší, ale zcela zaručeně odpuzuje je naprosto kontraproduktivní. Takže autorka tohoto veledíla má jedinou možnou šanci dát se na politiku. Tam je idiocie, sluníčkářství, psychopatie a hloupost všeobecně vítaná a vlastně potřebná. Tam mezi svými je šance vyniknout a fungovat. Takže žádné překvapení. Na to, aby jeden věděl, co je zač, stačí, když otevře hubu. A pak není ani potřeba vidět tu její diplomku. Mimochodem, jak tu její diplomku hodnotil Ferry? Nebo ještě z Paříže neposlal rozbor, protože nemá čas, nebo tam dělá malé černoušky? Možná bychom se to dozvěděli, kdyby na něj byl vydán mezinárodní zatykač, tak jako na každého druhého při takovém obvinění, které se na něj sneslo, a byl by zatčen, a byla by u něj provedena domovní prohlídka, při níž by ten rozbor našli. Jenže mezinárodní zatykač vydá nebude, protože milí Feli není bílý. Naše úloha se stížila. Budeme muset bedlivě sledovat, kde vyplave, až mu v té Paříži dojdou prachy. Parlamentní listy napsali, že se budou zajímat i o diplomky a bakalajdy ostatních politiků už jsem zvědavý na práce takového dredaře, farského ferienčíka a jeho sestřičky neurotické olinky, Rakušana a vůbec všech těch, co mají naši zemi zachránit a neporušenou předat čtvrté říši. Jo a takový Michálek, ten prý ty vysoké dvě. Tak schválně, co z toho vypadne? Na druhou stranu, ta práce, myslím té Pekarové Adamové, je naprosto v pořádku. Je to práce tvora, který se prací nikdy živit nebude. Jako vždy touto dobou zůstává nám něco málo chvil do konce dnešního monitoru. Takže co ještě dodat? Snad jen to, že dnes zahrajeme takovým studentům respektive nositelům titulů, jako je naše přemilá topačka Markéta. Ale ona není sama, takových je spousta. Je pravda, že tyhle hlavy promované zcela jistě při svém vzdělání nebudou vůbec tušit, o čem je v tom textu řeč. Oni mě vlastně přivedli na myšlenku, že začnu studovat nejlépe na Karlovce, protože tam se dá studovat kde jaká ptákovina. Už mám v hlavě téma diplomové práce. Vliv milostného života mikrobů na průlet Halejovy komety okolo Slunce. Tak a to je už opravdu, ale opravdu vše, vážení přátelé. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí Ivan Votava. Naschledanou.